Začíná službu, prosím, abyste povstali, přivítáme pána na tomto místě, amen. Pojďte se modlit.
Haleluja! Sláva Bohu! Jsem šťastný za tento čas. Moje srdce se raduje v Duchu Svatém, v Pánu Ježíši Kristu, že tento čas, že jsem svědkem toho, kdy Bůh probouzí církev. Amen. Amen. Kdy Bůh probouzí církev. A já věřím tomu, že jsi udělal tu nejlepší věc, že jsi dnes přišel na toto místo. Amen. Víš co, mohli jsme dělat tisíc věcí dnes, mohli jsme si naplánovat různé věci našeho života, ale víš co, to nejlepší, to nejspeciálnější, co jsi mohl udělat ve svém životě, je to, že jsi nasměroval svoje kroky sem. Amen. Protože Bůh se dneska tě chce dotknout. Bůh dneska chce činit zázraky v tom životě. Věříte tomu, že dnes, z kterého vycházela on na svémi, on dnes chce konat, víte. Haleluja! On nám milost, že tady můžeš stát, uvědomuji si to. Uvědomuji si to, že nejsme hodni toho ani zhlednout nebi, že my nejsme hodni toho tady ani stát, ale on se tak rozhodl, on tě přikryl svou svatou krví, aby si mohl jednou stát před ním. Haleluja! Budeme se modlit? Přijímáme na tomto místě? Haleluja! Pane Ježíši, děkujeme ti za tento čas, králi Pane. Děkujeme ti, drahý Otče našeho Pána Ježíše Krista, králi Pane, že ty jsi naplánoval tento čas, králi Pane, že tento čas, Pane, ty jsi ustanovil, Pane, tomu, králi Pane, a bylo vyvýšeno tvé svaté jméno, králi Pane. Haleluja, dám ti, Pane, tuto službu, Pane, do poradství, Pane, toho svatého ducha, Pane, dám tuto službu, králi Pane, do poradství, Pane, tvé nadvlády, králi Pane. Otče, učin si trůn mezi námi dnes, králi Pane. Otče, buď mezi námi, Pane, dotkni si nás, změň nás, králi Pane. Dám ti do ruku, Pane, celý tento čas, králi Pane, průběh této služby, králi Pane. Veškerá temnota, nečistota, nemá právo zde ve jménu Ježíše, protože zde vládne Ježíš Kristus, haleluja. Sláva ti, Pane, sláva, Pane, dám ti do ruku chvály, králi Pane. Děkuji ti, Pane, za služebníky, Pane, který jsi nám dnes poslal, králi Pane, mě nám posloužili, Pane. Pane, že nám už teď, Pane, pravé slovo, králi Pane. Slovo, Pane, které je mocné, králi Pane, haleluja. Proto ti žádám, králi Pane, ve jménu Ježíše, Pane, sformuj si nás, králi Pane. Žádám tě, Otče, ve jménu Ježíše, Pane, přetvoř nás dnes do svojí podoby, králi Pane, aby jsme ti byli podobní, králi Pane, ve jménu Ježíše, Pane. Haleluja, Pane, ty jsi činil svůj svatý lid, králi Pane, svatý, Pane. Ty, Pane, proměňuj naše srdce do ryzí svatosti, králi Pane. Haleluja, Pane, proto, Pane, jsi řekl blázně, Pane, chudý na duchu, Pane. My si uvědomujeme, Pane, to, jak jsme chudí, králi Pane, ale ty jsi tak milosrdný, králi Pane, že nás činí bohatými, Otče, ve jménu Ježíše Krista, Pane. Protože, Pane, ty jsi, Pane, dal, Pane, svou přebohatou krev za nás, králi Pane. Ty jsi dal, Pane, svého syna, králi Pane, za nás, králi Pane. Haleluja, prosím tě za to, Otče, ve jménu Ježíše, králi Pane, aby celý tento čas, králi Pane, byl v moci tvého Ducha Svatého. A všichni řekneme amen. Amen.
radosti, Pane. Ten největší lásky očí. Děkuji ti, Pane, že jsi dnes, Pane, mezi námi, Pane. Že miluješ, Pane, svůj lid, Pane. Že miluješ to, Pane. Když tě všichni, Pane, svorně chválí, Pane, v jednotě, Pane. A tvé slovo říká, Pane, že v jednotě je moc a síla, Pane. O, děkuji ti, Pane, za tvoji sílu, Pane. Za tvoji moc, Pane. Haleluja, haleluja. Pane, děkuji, že jsme tě řečeni.
krásny oči a silný kráľ. Si tak veľký oči. Tvoje veľkosť, Pane, dnes medzi nami oči. Tak nám, Pane, dovol, Pane, ťa dnes, Pane, uctívať, Pane. Tak nám dovol, Pane, stolpi, Pane. Do tvoje mocné přítomnosti, Pane. Oči, děkujeme ti, Pane, že môžeme, Pane, vyvyšovať tak veľkou krále, Pane. Thank you.
Haleluja, pane. Tak ti děkuji, pane, za tyto chvály, králi, pane, za to, že jsme mohli, pane, být v tomto uctívání, králi, pane, a velmi tvé svaté jméno, králi, pane. Haleluja, pane, byla to pravda veliká čest, pane, a výsada, králi, pane, stát před živým Bohem, králi, pane, stát před živým Bohem, pane, a vzdávat ti chválu, králi, pane, že v tebe veríme, pane, v tebe doufáme, pane, bo ty jsi, pane, náš král, pane, panuješ na všem srdci, králi, pane. Haleluja, dám ti, pane, zbytek této služby, pane, do těch rukou, ve jménu Ježíše. Amen. Aleluja. Je čas dávání, haleluja. Já vám dneska přečtu verš, který mi dal Pán, haleluja. Tak si otevřete, si chcete, Matouše. 22:15. Můžu? Tehdy farizeové šli a radili se, jak by se Ježíšovi nějak slovem nastražili léčku. Poslali za ním své učedníky a Herodiány, aby řekli, mistře, víme, že jsi pravdivý a učíš cestě Boží, podle pravdy. Na nikoho se neohlížíš a nebereš ohled na postavení člověka. Pověz nám tedy, co myslíš, je dovoleno dávat daň císařovi nebo ne? Ale Ježíš poznal jejich zlý úmysl a řekl, co mě pokoušíte, pokrytci, ukažte mi peníze daně. Podali mu denár a on jim řekl, čí je tento obraz a nápis? On odpověděl, co? On jim řekl, čí je tento obraz a nápis? Odpověděli, císařů. Tu jim řekl, odpověste, odevzdejte tedy, co je císařovo. Císaři a co je Boží Bohu. Když to slyšeli, podívili se. Nechali ho a odešli. Chci vám říct, že Bůh nechce po vás 100%. Bůh nechce po vás 100%. Bůh chce po vás jenom 10%. Kdyby si měl dát dneska korunu, nebo 2 koruny, sláva Bohu za to. Protože věřím, že se to dnes rozmnoží v jméně Ježíši. Věřím tomu, haleluja. My nemáme žádného sponzora, aby nás dotoval, aby tento sál někdo platil. Máme to nejvyššího sponzora. Amen. Tak já se dneska pomodlím a můžete postupně chodit. Tak sláva Otče, haleluja, děkuji ti, pane, že jsem mohl, pane, dnes, pane, požehnat, pane, finance, pane, žena v každého peněženku, pane, žena, pane, finance, pane, haleluja, děkuji ti za tu milost, pane Ježíši, ať se ty finance rozmnoží v mocném jméně Ježíši, pane Ježíši, ať každý dává od srdce, pane, ne, pane, ať každý dává od srdce, pane, sláva ti a chvála ti, amen. Tady máte košíček, jo, takže se už se můžete chodit dávat, jo. Thank you.
Tak jo, přejdeme na oznámení pro církev v Rumburku. Máme vlastně tady, vlastně tato církev, kdo neví, kdo jste tady vlastně dneska poprvé vidíte, že vlastně tato církev se za pouhý rok a půl docela rozrostla. Vlastně máme tady už i třikrát týdně vlastně i dojíždím sem a máme tady skupinky a modlitby. Bratři a sestry jsou ochotní otevírat byty vlastně pro tyhle časy. Takže chci říct, že opravdu se to tu dál roste, rozvíjí se to tady. Věříme, že tento rok vlastně Bůh tady udělá větší zázraky ještě. Čekáme, my jsme to už vyznali na modlitbách, čekáme na velkou sklizeň lidí. Věříme za to vlastně, že to, co rozseváme na modlitbách, to, co rozseváme na skupinkách. A mám opravdu velká svědectví, dneska to nerozebereme, ale jsou lidi mají svědectví, abyste chápali dobře. Mají svědectví o tom, že reagovali nějak na slovo, díky tomu, co se kázalo na skupinkách, díky tomu, za co se modlíme. Takže mluvím o tom, proč. Že má to smysl tyhle modlitby, tyto skupinky, protože víte co, lidi nejenom, že slyší, ale věří tomu, že i činí na Boží slovo. A proto vás chci pozvat z Rumburka, kdo chce i z Lipy, kdo chcete i z jiných, můžete určitě přijít. Máme v pondělí modlitby vlastně u sestry Hany od 5 hodin. Byli tady v Rumburku na Podhájí, vlastně v domku, takže můžete přijít. Nemusíte se stydět, jestli tato sestra má otevřené srdce, otevřený dům pro všechny, abyste mohli směle přijít určitě. Středeční skupinku máme taky od 5 hodin, mám ji taky v bytě, zatím se mi nikdo nepřihlásil na skupinku, sestra Alena se hlásí, takže skupinka bude u sestry Aleny ve Šluknově od 5 hodin. Takže minulý týden byla skupinka u Šivákových a opravdu mají velmi malý dům, ale víte co, tak požehnaný čas jsme měli. Pán tak jednal skrze Boží slovo, kázali jsme 3 lidé a opravdu bylo to mocné velmi. Pán se nás mocně učinili, jsme tam veliká rozhodnutí a na základě toho se lidi rozhodli vlastně, co, proč jsem o tom mluvil, že vlastně na základě rozhodnutí ve středu lidi šli kázat, šli evangelizovat a vidím výsledky, jo? Vidím tady nové tváře některých lidí, takže věřím tomu, že Bůh neví to, co říká, ví to, co mluví skrze nás. A že když učiníme na jeho slovo, dělou se veliký ti významení a zázraky. Takže proto vás chci poznat znovu na skupinku, pozvat, abyste přišli do šluku na sestře Aleně, protože Bůh má znovu takováhle mocná slova. A znovu bude mluvit a znovu bude kázat do našich životů. Věřím tomu. Amen? Amen. Takže pondělí u sestry Hany od 5 hodin, středa u sestry Aleny ve Šluknově od 5 hodin, sobota znovu tady vlastně máme službu od 3 hodin. A jinak ohledně oznamuje to všechno. Chtěl jsem říct, že máme ještě dětskou službu, že nás je tady dneska víc, obvykle dětskou službu nedělám, že tolik dětí tady nemáme. Chci říct, že tamhle je moje žena, sestra, vaše sestra Leona, takže můžete za ní jít děti, protože má pro vás něco připravené na dětskou službu. Klidně můžete nechat rodiče poslouchat Boží slovo. Tak jo. Máme dneska zvláštní část církev, věřím tomu, že to, co jsme zažili během chvál, to, co jsme zažili, že nekončí, že dnes, že může se dít ještě víc. Že Pán je připraven vydat ještě více, vylevat svůj moc a věřím tomu, že dneska tady máme nádoby požehnané, kteří přijeli z velký dálky, přijeli až z Karviné. Takže věřím tomu, že Bůh dnes bude vylevat velikou, velikou mocí. Nejenom ve chvalách můžeš pocítit moc, nejenom ve chvalách se tě může Bůh dotknout, ale obzvlášť se tě Bůh dotkne v Božím slově. Víš co? Ježíš již kázal, neměli klávesy, neměli žádný bedny, ale víš co? Sedl si jenom na trávník, si sedl u hory a začal kázat. Víš co? Věřím, že jeho slova se dotkla velikou mocí člověka. Takže věřím tomu, že Bůh se dneska chce dotknout vašich srdcí, chce změnit váš život, chce sformovat váš život, změnit, proměnit váš charakter na charakter svůj skrze tyto nádoby. Takže dneska tady máme tady nádobu pastora Michala Pechu a sestru Marcelu Pechovou, říkám dobře? A když jste to pozvat, někdo z vás bude první, jak jste se dohodli, nechám to na vás. První bude sloužit sestra Marcela Pechová. Žehnej na tomto místě. Než začnu, tak bych chtěla poděkovat mému pánu, že tady můžu být na tomto místě. A než začnu, tak se prvně pomodlím. Haleluja, Pane Ježíši, tak já ti děkuju, Bože,
za tento čas, Pane, že můžu být, Pane, na tomto místě, Pane. Haleluja svatý, Pane, děkuji ti, Bože, za to, že můžu tady říct svědectví, Pane, co jsi pro mě učinil, Pane. Věřím, Pane, že toto svědectví, Pane, bude ke tvé slavě, Pane. Žehnám, Bože, každé srdce na tomto místě. Haleluja. A plně se ti, Pane, odevzdávám do tvých rukou. Amen. Takže jsem Marcela z Karviné a chtěla bych vám říct moje svědectví. Bylo to asi před 10 roky, jsem ještě neznala Pána. Neměla jsem tu kvalitní lásku, tu radost a ten pokoj na srdci. Měla jsem lásku, ale ta láska byla světská. Nebyla dobrá. A radost jsem měla, ten falešný radost, falešnou radost jsem měla. Moje srdce prostě bylo plné nenávisti, hořkosti. A hlavně, co bylo v mém srdci, bylo neodpuštění vůči mému muži. A když jsem si brala svého manžela, tak jsem si myslela, že moje manželství bude dobré. A že si beru dobrého muže. Ale byla jsem na omylu. Protože ten den, jak jsme se brali, už jsme se pohádali. A už ten čas jsem si mohla říct, že to nebude dobré. Ale byla jsem zamilovaná a hloupá. Po nějaké době to bylo horší a horší. Můj manžel začal potom už fetovat, chodil ven po zábavách s klukama. A když přišel vždycky domů, tak pokaždé jsme se pohádali. Ale co chci tím říct, že bylo tím, co bylo nejhorší, bylo to, že naši děti se na nás museli dívat, jak se hádáme, jak se bijeme. A co bylo nejhorší ještě to, že to bylo tak silné v mém srdci, že jsem si v duchu přála, že nikdy neodpustím svému muži. Přála jsem si, aby zažil to samé, co já. A po nějaké době potom ho pozvali na zábavu, dělat vyhazovače a tam ho napadli feťáci. A oni ho tam zbili a on potom přišel domů a on ten čas potom uvědomil, co mi dělal, jak mi ubližoval, jak ubližoval dětem. A začal se mi celou dobu omlouvat. Prosil mě o odpuštění. Víte co? A já jsem byla ráda, že se mu to stalo. Protože jsem mu to přála. Ale bylo mi ho i líto. A on už ten čas se rozhodl, že půjde do sboru. A on potom šel do církve, přijal Pána. A jak už přišel domů, tak už jsem na něm mohla vidět změnu. Začal celou dobu mě žádat odpuštění, abych mu odpustila. Až plakal u toho. Začal dětem říkal, aby jim odpustil. A krok za krokem jsem na něm viděla opravdu změnu. Víte co? A já jsem začala toužit po těch věcech, co má on. Protože jsem na něm mohla vidět, že se modlí, že chválí Boha. A uměl tu radost, ten pokoj. A já jsem tyto věci neznala. A já jsem začala toužit po tady těchto věcech. A budeme si povědět do příběhu. Určitě znáte Zacheus, Lukáš 19. Ježíš přišel do Jericha a procházel jim. A hle, byl tam muž jménem Zacheus, hlavní výběrčí daní a veliký boháč. On toužil se podívat, kdo je Ježíš, ale kvůli davu nemohl, neboť byl malé postavy.
běžel tedy napřed a vylezl na planý fikovník, aby ho uviděl, až tudy půjde. Zachej byl malé postavy. On byl bohatý, on měl majetek. Ale víte, co neměl? On neměl Krista. On neměl Boha. Ale on uslyšel, jak někdo o něm mluví, že dělá znamení, divy a zázraky. A on zatoužil po Kristu. A touha ho k tomu vypudila, aby vylezl na strop, aby viděl Krista. Amen. A to samé, i já jsem měla tu touhu po těch věcech, co měl můj muž, mít tu radost, tu lásku a ten pokoj. Tak ta touha mi vypudila i do církve, abych přijala Pána do svého srdce. A já jsem ho přijala a teď děkuju Pánu za to, že mám Boha v srdci a že ho můžu následovat s mým manželem. Haleluja, to bylo na srdci. Moc jsme si nespí, takže říkáš ženo, nejde to. Říkáš, nejde to, tady máš živé svědectví o tom, co je vlastně svědectví. Co to je svědectví? Je to nějaký důkaz toho, že určitě se to děje. Že je to reálné. Že to není jenom nějaká hra, že si na to něco hrajeme, ale že se to reálně děje, že Bůh mění životy. Amen. A každý z nás jsme byli, vlastně i my muži, jsme vlastně byli v těch postojích, kdy vlastně díky modlitbám našich žen, díky modlitbám našich manželek, díky tomu, že věřili, že vlastně měli víru, dneska tady stojíme. Haleluja, sláva Bohu za to, samozřejmě Bůh za všechno může, Bůh za vším stojí, že ženě povstalo něco, aby se modlila za svého muže a jim děčíme za to. Tak jo, chci pozvat dalšího kazatele teda, chci pozvat pastora Michala, aby nám posloužil Božím slovem. Dobrý, amen. Amen. Chci říct, že tady je Kristův život. Amen. Haleluja. Bůh je na tomto místě. Amen. Amen. Je dobrý Bůh. Haleluja. To svědectví je úžasné, protože opravdu Bůh působí v našem životě. Odezdali jsme mu svůj celý život, celé srdce a můžeme vidět, jak mění náš charakter, buduje si nás, mění naše děti. Můžeme vidět, když se modlíme, Bůh slyší. Amen. Bůh slyší, on není hluchý. On není jemný, my se nemolíme sotvám, ale živému Bohu. Amen. Amen. A já jsem vděčný za to, že jsem tady na tom místě a můžu vám ukázat ne sebe, ale Krista. Amen. Co učinil v mém životě, protože kdyby to nebylo on, tak tady neřeknu asi nic. Amen, protože víme, co to je tréma, víme, co to je, se tady postaví a něco říct, je to někdy těžké. Amen, ale s Bohem jde všechno, amen. A víme, co ten čas určil on. Ten čas určil on a řekl, jednou tě počkej, pošlu do Romburku a řekneš o mě, jaký jsem velký a mocný. Víš, Bůh působí všude, nejenom tady, ale v každém okolí, všude působí tam, kde ho, co začnou volat. Začnou toužit, tak ten Zachéus toužil, moje manželka toužila, počkej, bo té lásce, které se nedá koupit. Kterou neseženeš v obchodě, ta láska nikde není, ta je teďka tady a v nás. Amen. Haleluja. A toto je živý Bůh. A mě tu poslal, abych jsem řekl o něm, jaký je úžasný. Ano, už je to teďka v novou 11 let, co jsem přijímul Ježíš Krista. A vůbec toho nelituju. I když kolika jsem někdy chtěl odejít, říkám, končím, ale Bůh za to nemohl, vždycky moje chyba. Ale to byla vždycky moje chyba, protože to domyšlení a to smyšlení bylo tělesné. Aleluja. Amen, a on říká, nechoďme v těle, ale choďme v duchu. A říká, Bože, jak? Aleluja. Já říkám, Bože, jak mám chodit v duchu? Neboj, synu. Jenom pojď, buď si ode mě, já tě naučím. Aleluja. Jenom pojď, já tě naučím. A dneska chce Bůh něco ukázat a naučit. Amen. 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 Haleluja.
Sláva Bohu. Tak, teď už to začíná řízení. Vystoupil je úžasný a krásný lidé. Bůh stvořil něco pěkného, ne? Ne, tady ty domy, auta, ale on stvořil člověka. Víš, když půjdem do Božího slova, tak vnímám něco, chci ti to říct. Něco úžasného, co Bůh udělal. Bůh se dělá z nebe, najde si člověka v té tmě, ono se bere, zebere si k sobě, začne ho leštit a potom ho zpátky vrátí. A víte, proč ho zpátky vrátí? Aby potom ty a já mohli jsme říct svědectví, že Bůh nás vytáhl z tmy a co postal nás, aby si mohli říct, to Bůh mě změnil. To Bůh mě změnil. To Bůh mě vylepšil. To Bůh mi dal nový život. Proto on tě zebere z tmy, vyleští a dá tě zpět, aby si zářil v té tmě. Haleluja. A já věřím, že tady záříš, amen? Amen. Půjdeme do Božího slova. Oče nebeský, děkuji ti, Bože, za to, že to můžu stát, pane. Odezdám se do tvého rukou, pane. Duchu svatý, dávám ti prostor, Bože, aby si ty k nám nezmluvil, pane, potřebuji se nás toho slova, pane. Náplň nás tvojí láskou, dobrotu a spravedlnosti. Pane, pozvi nám slovo Boží, Bože, nade mnou a říkám, že toto je má autorita, jmenuji Ježíš Kristus. Pane, potřebuji tě, jmenuji Ježíš a ženom je to lid. Amen. Amen. Pojďme se pojďme do starého zákona. Máme tu Bible? Amen. Druhá Mojžíšova, druhá Mojžíšova 3.4. Druhá Mojžíšova 3.4. Když to najdeš, tak ti řeknu o mé církvi něco. Sloužím v Odrách, už tomu bude do první rok. A když tam jakoby začíná, jsou tam tři lidé, kteří už znají pár 7 až 10 let. A zbytek jsou noví. A když tam sloužím a kážu jim tam, tak víte co, já se s nima nemazlím. A se opravdu s nima nemazlím. Říkám jim pravdu. Protože když to říkám, mluvte pravdu, já jsem cesta, pravda, že? A já když se tam postavím, já říkám, poslouchejte, Bůh není klamár, ani já nejsem klamár. Musím ti dnes oznámit pravdu. Protože Bůh tě miluje a chce, aby jsme došli do cíle. Amen. Do ráje. Aby jsme šli do ráje. A já tam kážu jasně a přísně, kde co a víme, že všichni, když přijdou vlastně z té tmy, tak někdo pije, někdo kouří, někdo dělá tyto věci, prostě hřích. Jakýkoliv jsme přišli všichni já a já si kážu o tom a o tom, a víte co, je tam málo lidí, ale jste spoustu lidí, mám tam málo lidí. Ale je tam probouzení, ne že množství lidí, ale probouzení to, že oni se probouzí. Přestali kouřit, přestali pít a já můžu vidět to probouzení, já můžu vidět v lidech, že oni chcou Krista, že oni odezdají každý hřích, že se jsou rozloučit s hříchem a chcou žít plně z Ježíše Krista. A to tam já vidím. A děkuji Bohu. Takže máme tam úžasný čas a věřím, že taky, věřím, někdy poznáte, taky krásný jako vy. Amen. Amen. Máme to? Takže druhá Mojžíšova 3.4. Tak, než budu číst, nebo pojďme do Božstva, pojďme. 3.4. Tak, teď to máme. Hospodin viděl, že... Pardon. Takže to bude... Tři devět. Věr upění Izraelců dovolilo nyní ke mně. Viděl jsem také utlak, jak je Egypťané utlačili. Nože pojď, pošlu tě k faraonovi a vyvedeš můj lid Izraelce z Egypta. Mojžíš, známe příběh Mojžíše, známého? Amen. Amen. Víte se, v Egyptě byli Izraelci, kteří otročili, kteří tam museli tam pracovat, bičovali je, museli prostě od rána do večera, byli v otroctví, museli pracovat pro faraona. Víš, a žádný člověk a žádné vojsko je nikdo nechtěl vysvobodit.
nikdo ji, prostě nikdo se jí nevšímal a nikdo prostě ji nechtěl zachránit. Neměli tu moc. Ale věřím, že když byli pospolu ty Izraelité, tak najednou určitě volali Bohu, Bože, ty nám přijdeš pomoct. A já věřím, že Bůh slyšel, on není luchý a on slyšel tento lid. A on se díval z nebe a ty vidí Mojžíše a říká, ano, já se rozhodl Mojžíše poslat a taky ho poslal. On říká, půjdeš a vyvedeš mi izraelský lid z Egypta. A moje téma je, vejď do odpočnutí. A já dnes ti chci říct, že vejdeš dnes do odpočnutí, když se rozhodneš. Budeš odpočívat. Dávaj pozor, jedině Bůh viděl tento lid. Nikdo neviděl tento lid, jak otročí. Bez tak museli umírat, když měli malou stravu a bičovali je. Tak úplně volali k Bohu, Bože pomož nám. A Bůh poslal Mojžíše. Běž a já chci, abych se vyvedl a já jim dám zem. Zem oblikající mlékem a medem a budou se tam jít dobře a budou odpočívat. Už nemusí otročit. A Bůh poslal Mojžíše. A když Mojžíš šel, tak začal tam bojovat s faraonem. Ale víte co, Mojžíš nebojoval. Bůh bojoval za tento lid. Když ho poslal, tak je bojoval za tento lid. A jakým způsobem bojoval? Tím, že on tam poslal žáby, mouchy, poslal tam na ně doby čimor, vředy, na všechny Egypťany, ale Izraelce se to ani nedotkli. Oni trpěli a faraon viděl, jak on říkal, jakého Boha to máš, kdo to je Hospodin? A on neznal, protože on uctíval svoje sochy. A on bojoval. A ještě to, když on poslal Mojžíše do toho Egypta, ještě Bůh zatvrdil faraonovi srdce. A já jsem si říkal, Bože, proč? Proč Bože jsi to udělal? Protože Bůh je mocný, on by chtěl udělat jenom tak a Izraelci jsou svobodní. Ale on mu zatvrdil srdce proto, aby s ním bojoval, aby Bůh se oslavil. Aby viděli, jaký je Bůh je mocný a všemocný, že dělá divy, znamení a zázraky. A oni opravdu všichni viděli, jak on poslal tyto věci, žaby to vidím, mouchy, komáry, dobyčímo, vředy, krupovití, kobylky a pak poslal temnotu. A když poslal temnotu, tak dajte pozor, Hospodin řekl Mojžíšovi, stáhni svou ruku k nebi Egyptskou zemi, zahali temnota, taková temnota, že se dá nahmatat. Mojžíš stál ruku k nebi, tu nastala po celé egyptské zemi tma, tmoucí a trvala po tři dny. Lidé neviděli jeden druhou po tři dny, se nikdo neodvážil mnou ze celého místa, ale všichni Izraelci měli ve svých obytných světlo. Takový je Bůh. A Bůh se nemění. On je stejný až do dnes. On je stejný až teď do toho času. Bůh je dnes Bohem mého a tvého života. A jestli tady Bůh bojuje a posílá a chce s Mojžíšem bojovat a zachránit tento lid, aby vešli do odpočinutí. Já věřím, že chce zachránit i tebe. Najednou Bůh jde a bojuje. Bojuje za ně. A najednou potom vyšli ven. Vyhrál. Mojžíš s Bohem vyhráli a vyšli. A Izraelci šli po poušti do té země. Ale mezi tím se jim zůstalo. Začali reptat. Začali mluvit. Jak je to možné? A my můžeme říct, že jste neviděli? Hej, jste to neviděli? Zázrak je Bůh dělal. On vás zachránil. A vy jste aj bohatí? A vy ještě reptáte? Věřím, že jsme všichni přímo Ježíš Krista. A jak to, že dodnes reptáme? Jak to, že dodnes se nám nelíbí a to, a Bože, a tamto, a Bože, tamto, ale nevidíme jednu věc, že nás zachránil? Nevidíme to, že nás vytáhl z té tmy,
co by jsme chtěli ještě? Oni ví, tahle nemuseli otračit. Nemuseli, byli svobodní. Museli jasat, tančit. Jak jste dělali dneska vy? Jste jasali, pleskali, tančili. Svoboda, amen? A někdo řekne, no víš, já nemusím do sboru, já jsem svobodný. Toto je lež. Svoboda je to, že můžeš přijít ke Kristu. Tohle je svoboda, protože venku tvůj soused a lidé nemůžou jít tak před Krista, protože jsou spoutáni s nepřítelem. Oni nejsou svobodní, ale my jsme svobodní směle přicházet ke Kristu. Amen. A když jsme jakmile přijali Ježíš Krista, ano, Pane Ježíš, kdy přijal do svého srdce, najednou ta svoboda, najednou ten kamen padá, jsi zachráněn a můžeš směle chodit do církve, zvedat ruce a děkovat, Bože, děkuji ti, Pane. O, ty jsi úžasný Bůh. A tady vidíme příklad, tady my vidíme, najednou oni dojdou k moři. Oni vidí, jaký je Bůh moci, dojdou k moři. Tak jako ty dojdeš někde a už nemáš cestu. A on říká, já jsem cesta, pravda, život, ani tomu nechápe. A najednou oni dojdu k tomu moři a ty říkají, Mojiši, co teď? Před náma moře a za náma vojaci. Teď tu umřeme. Teď žvali na pastora. Nebo na Mojiši. Co ten pastor dělá? Co to? Co uděláš, když tě pastor vezme na také místo, kde Bůh je zebral taky v moři? Budeš reptat? Mojžíši! Volali, Mojžíši, kde jsi nás to vzal? Radši chceme, dávajte pozor, to smýšlení, to tělesné smýšlení, radši chceme zpět otročit. Tam jsme měli jsme tam maso, zeleninu, všechno. My chceme zpět, protože tady sežeme, tady je pro nás konec. Ale co ti říct? Oni vůbec nevěděli, že to je teprve začátek. Amen. Protože když oni mluvili k Mojžíšovi, a já děkuju Mojžíšovi, že on se nevzdal. Víte, proč Izraelité podlehli a Mojžíš ne? Chcete to vidět? Protože Mojžíš měl s ním vztah. Ale Izraelité ne, on chtěl jenom manu. My chceme manu, my chceme maso, my chceme vodu. Tak co ještě byste? Však věci, když oni nosili věci, tak jim to s nima rostlo. Vyprali hlavně na sebe. Děti rostly, tak aj věci s nima rostly. Takový Bůh! Takový Bůh! Hej! A oni vůbec nepřemýšleli, že Bůh je zázračný. A najednou Mojžíš říká, počkej, já nemůžu ten tlak poslouchat. On se otočil jim zády. Podíval se Bohu a řekl, Bože, co mám dělat? Ten svůj hůl a pojď dopředu. Zvedni a teď se dívej. A moře se otevřelo. Cesta se otevřela. A říká, pojďte. Pojďte. A oni neptali, my chceme zpátky. Těle jsem smyšlený, jak tu jít, jak jdu pryč. Co tady byl, protože všichni falešní. I tamten, to nevidí, on pastor to nevidí. Dávejme pozor, prosím. Nereptejme. A víte proč? Poslouchejte, co se stalo. I když přešli, na konci Bůh uzavřel moře, Egypťané umřeli a oni začali zpívat. Izraelci začali chválit Hospodina. Ale i přesto nedošli do té země. Za svoji neposlušnost a za to, že reptali. A já ti chci říct, jaký je tvůj cíl? Jaký je tvůj cíl? Víš, náš cíl by mělo být směrovat k Ježíšovi. Směrovat s naší rodinou, s dětma, směrovat k němu. Protože čas je blízko. Nemůžeme si už dát. Buďme opravdoví. Buďme s ním. A nereptejme, dávajte pozor na svá ústa. Už jsem slyšel, dávajte pozor, trošku odbočím, už jsem slyšel jednu věc. Ti, kteří reptali, dneska již umřeli. Ti, kteří jdou proti Bohu, proti pomazaným, už to nejsou tělesné, opravdu umřeli. I taky si věci se dělou.
Já vás nestraším, tak dnes mluvím co? Pravda. Protože chci, aby jsme všichni vešli do nebeského království. Amen. Takže já věřím, že nebudeš reptat. Oni přesto nedošli, když šli po suchém. Museli se dívat po boku. Voda. Možná, jak jsem z toho asi. A oni šli, oni prošli. Protože on je cesta. A když je pro tebe konec, řekni si, pro mě není konec. Bože, ty jsi má cesta. Nechoď zpět. Nevrací se zpět. A řekni Ježíši, ty jsi má cesta. Amen. Pojďme, Matouš. 11. Jedenáct, přesto nedošli. A ty daj pozor. Oni měli vejít do odpočnutí. Bůh jim zaslíbil zem, aby si užívali. A teď, říká Bůh nám, že jsme přešli ze starého do nového zákona. Pojďte ke mně, pojďte ke mně všichni, kdo se namáte a jste obtížili břemeny. A já vám dám odpočinout. Vezměte na sebe mého a učte se ode mne. Je to tak mám potrhnuté. A takhle, když jsem tohle četl, a říkám, wow, a učte se ode mne. A když jsem začal se učit od Krista, začal jsem růst. Protože jsem se neučil jako bratra, ale od Krista. A on říká, a učte se ode mě. Aha, pane, od těba. A co mám udělat? Vysvětlíme. Vezměte na sebe mého a učte se ode mě, neboť jsem tichý a pokornou srdce. Naleznete zase, dávajte pozor, naleznete odpočinutí svým duším. Vždyť mého netlačí a břemeno netěží. Můžu být dneska upřímný? A pravdivý? Nemusíte se hlasit. Kdo kouří? Možná zase o cigaretách. Tak dávajte pozor to smyšlení lidské a smyšlení Boží. Lidské. Zase káže se o cigaretách. Zase se mluví o tom. Tak normálně toto furičku toho kola celý rok. Tělesné. Ať víte, Bůh je přemýšlí. O můj syn, má dcera. Zbytečně že se trápíš. Co ti dát odpočinek? Co ti dát svobodu? Jeho smyšlení. A naše smyšlení je rozdělné. Je to třeba spojit. Co udělat? A učte se ode mne. Teď dávají pozor. Cigarety stojí, já nevím, přes hodně peněz. A to ti škodí. Daj pozor, škodí. A stojí to moc peněz. A teď přichází kazatel, pastýř. No, teď chci, aby si o tom mluvil. Pane, já chci, aby jsem tomu, že já je miluju. Chci jim dát odpočinek. A teď sleduj. Teď je kázáno, nedělej ty tento hřích, nedělej to, ty se rozhodneš a řekni, Bože, pomož mi a teď daj pozor. Ale já to nezvládnu, lidské smyšlení, já to nedám, to je těžké. Jak oni byli u toho moře, ne, Bože, to nedáme, my chceme zpátky, my chceme zpět. Radši budu utračit. Nech si myšlej, já to nedám, já to nedokážu s tím bojovat. Dávej pozor. Já ti nechci říct, že dneska to řekneš, no já jsem, dneska musím se tak koužit, ty se budeš trápit. Ne, já chci, aby to bylo z Boha. Pokud ne, fajn, pokračuj. Ale věřím, že budeš dneska odpočívat. A teďka ti Bůh říká, kazání, nedělej to. Ty to zebereš a teďka Bůh je připravený bojovat. On bojoval za Izraelité, tak říká, bude bojovat i za těba. Amen. On ti pomůže v tom. On není ten, který ti nepomůže. Jo, ty se musíš rozhodnout, říct, Bože, odpust mi činím pokání, co se rozhodnul se s tím skoncovat. Prosím, pomůže mi. On říká, ano, můj syn, jsem připraven ti pomoct. On je mocný. Nesmíš ho mít srdci maličkou Boha, ale velkou Boha. Říkáš, ano. Dávám to pryč, Bože, pomož mi. Ty přestaneš
kouřit, vem si odpočinek. Ty odpočíváš. Finance ti zůstanou a budeš zdravý. Nemusíš ničit své tělo. Toto je odpočinek od našeho Boha. Toto je svoboda. Může dát potlesk našemu Pánu? Haleluja! Sláva! Sláva Pánu! On je dobrý. Otroctví hříchu. My otročíme v hříchu. Oni otročili v těle, museli makat, museli cokoliv stavět, cokoliv tam dělat. Ale my lidé otročíme v hříchu. Dneska co? Dneska si svobodný, pracuješ toto. Nikdo ti netlačí, nikdo ti nebije, nikdo ti neobližuje. Ale my otročíme v žichu a Bůh nechce, aby jsme otročili v žichu. Dost! Je tady psané, a učte se ode mě? Můžu jít dál? Můžu? Odpuštění. Dajte pozor. Víme, že tu je nepřítel? Víme všichni? Je tady nepřítel a Bůh. Ty dají pozor. Když se s někým pohádáš, neodpustíš, ty se zavíráš, v duchu toho klece. Protože my říkáme, o, to ten nepřítel, to on všechno udělal, on to robí. On to robí, všechno on. Ne. On chcelí, on chce, aby jsme se hádali, on chce, aby jsme neodpustili. Ale pokud my neodpustíme, my jdeme do klece, nedávaj pozor, zavře se klec, a nepřítel to přijde zamknout. A teď si chleci. A teď chodíš do sboru. Haleluja, Bůh vám živě, ale praváči. Dobře mi je všechno. A někdy v jiných věcích se ti nedaří. Nemůžeš přijít Bohu. Řekneš, jak je to takové suché. Bože, kde jsi? A Bůh říká, že já jsem pořád s tebou. Jenom ty nechceš odpustit. A to je velmi důležité. To je velmi důležité. Pojďme se podívat. Já se k tomu hladím, ale řeknu ještě o hříchu něco. Zapamatuji si ho, že věřím, že nejsi klecí, ale jako jsem klecí, rozhozený. Já jsem neopustil tady brachovi. Hřích, dávím pozor, mnozou hříchu je smrt, víme? A hřích je jako rakovina. Víme, ta nemoc, jak působí. Ona přijde, vyschne člověk, zubne tohle konec, a jde spát na věčnost. A hřích je to samé. Když kolik budeme řešit, na tolik budeme aj vypadat a zničený. Umřeš v duchu. Pokud budeš řešit, to je jako rakovina, ti to sebere, vyžera, končíš. A já říkám dost. Říkám dost. Aby jsme si zahrávali s hříchem. To nám nepatří, my jsme svobodní. My potřebujeme se zdát hříchu. Ale jestli budeme v pleci a ty ten neodpustíš, do nebe nejdeme. Ale je to těžké a zase to je těžké. Ale když budeš chodit v duchu a budeš se učit od našeho Boha, nebude to nikdy těžké. Teď se vrátíme. Podívejme se. Matouš 18:21. Jak se máme? Takže v roce 18:21. Tehdy přistoupil Petr k Ježíšovi a řekl mu, pane, kolikrát mám odpustit svému bratru, když proti mě zhřeší, snad 7krát? Ježíš mu odpověděl, pravím ti, ne 70krát, ale až 70krát, 7krát. A teď pojďme se podívat na Petra, proč se ho ptá. Proč Petr se ptá Ježíše na tady tu věc? Protože já věřím, že předtím, než na ně sestoupil Duch Boží, než začali kázat, předtím se musel s někým pohádat. Protože na to by se neptal, on by se ptal, a kolikrát mám opustit svému bratru, kolikrát, až 7krát. On chodil v těle, on přemýšlel, on nevěděl, co má udělat. A najednou jde ke Kristu. Vidíš, kam šel? Za kým šel? Za Ježíšem? Haleluja! A on říká, a učte se ode mě. Neměli bychom chodit za ním, když máme každý problém, malý, velký, jediný za ním.
meno Ježiš, meno Ježiš je řešení na každou situaci. Amen. Amen. A tohle by mělo být naším srdci, našem životě. A Petr přichází k Ježíšovi, řekl mu, Pane, kolikrát mám odpustit svému bratu? Petře, ne tak, jak ty říkáš. Michal, ne tak, jak ty myslíš. A ne, a kolikrát? Navždy, pořád, neustále. Neustále. A co když Petr byl v kleci? Co když on byl v kleci zavřený a možná se s někým pohádal a řekl, ty jo, jsem mu 7krát odpustil. Já už nemůžu. Forma odpustit, kdo se zeptá mistra, kdo se zeptá Ježíše, protože opravdu nevím. On byl v kleci a teď dají pozor. On se rozhoduje odpustit. Petr, nebo každý zná, ty se rozhodneš. Jak jsem řekl, kdo to přišel zavřít? Tak. A když ty se rozhodneš odpustit, kdo to přijde otevřít? Aleluja. To je moc. To je síla. On bude bojovat. On bude při tobě. On to otevře. Najednou brž odpočívat. Protože víme, jak to je neodpustit. Víme, jak to je. Je to kámen. Je to kámen na srdci. Nemůžeš. Ještě já jsem se svojí mamou nebavil 20 let. A ty jsem mu viděl, že ty, ještě tady ta, co to robí. Já jsem byl strašný. Vím, já to řeknu na rovinu. Má to někdo psa doma? Jaký je milý, přijdeš domů, jak neskáče po tobě. Ten pes byl lepší než já. A když jsem mi viděl, že já jsem mu zbytl, to přišel špatně. Byl jsem kleci zavřený, no moc lidé, co jsem chtěl. Ale když přišel Kristus a ukázal mi skrze Boží slovo a učte se ode mě, skrze Boží slovo, má moc, je mocné, ostré, ostrější než jakkoliv dostrší meč, proniká do rozhodnění ducha mrtvosti, rozsuzuje myšlenky, to je. A když přišlo slovo, jsem se rozhodl odpustit, protože přišla jeho láska, odpustit svým rodičům. Haleluja! To je Boží moc, to je jeho láska. Bez jeho lásky by se to nezvládlo. A najednou přišlo, co Ježíš, nebo on poslal možná anděla, otevřu mi. A já jsem možná co jít do odpočinku, spadl mi kámen. Najednou odpočívám, já dnes odpočívám. Teď můžu zavolat mámě, ako se máš, mámo? Haleluja! Jak se máš? Už nemám tu tíhu. Konec. Spadlo to. Odpočíne. Rýchle odpočívám. V Kristu. A já chci, aby si odpočíval. Když odpustíš, nebuď v kleci. Protože v kleci nemůžeš jít daleko. Jdeš možná do církve. Možná zvědaš se. Ale to. A Bůh chce, aby jsme odpouštěli. Každému. I když jdeš na úřad, i když tě chytne policajt. A víme, jaký jsou policajti, že? Dají ti flastr. A říkáš, bože, však jsme křesťané, že? Ne, tak to není. Při takých těžkých situacích musíme být pokorní. Odpustit jim. Amen? Bože, jsme křesťané. Máme se podobat Kristu. Amen. Haleluja. Tak, pojďme se podívat tam. Řík jako rakovina. Ber to vážně. Říkem se nedostaneš do nebeského království. Oni nevešli, protože reptali a nedohořeli hospodinu. A diví, víte co? A i přesto viděli zázraky, viděli Boha v akci. Když chtěli vodu, tak Boh jim dal tu vodu. Když chtěli chleb, tak jim dal chleb. A dokonce měli i světlo. Proč reptali? Už jsem to dneska říkal. Proč mu nedověřovali? Protože měli rádi starý život.
Oni chtěli být svobodní jinak, než chtěl Bůh. Oni možná byli vděční, že vyšli z otroctví, ale chtěli hodovat, chtěli se bavit, být. To bylo jen to, co a víte co? Přišel i takový čas, dajte pozor, když Moží šel nahoru a oni zůstali dole a řekli Aronovi, tak kde máš toho Mojžíše? Už měsíc tady není. My čekat nebudeme, my si uděláme svého Boha. A udělali si zlaté tele, je to tak? Ale než udělali zlaté tele, víte, co udělali? Ten, kdo to vymyslel, ten, kdo se ho použil, ten necítil, tam musel mu dát ratu. A udělali jednu věc. A podíval jsem na lid, aby jsem já zbohatnul, nebo aby já jsem něco udělal. Tak budu muset to vzít všem. Potom chodil, dej náušnice, dej prsteny, dej to. Normálně všechny okradl. A nepřišel, a nepřítel přišel ničit, krást a zabíjet. A oni všichni museli dát zlato, aby udělali tele. A když udělali tele, tak začali hodovat. Proč chtěli takového Boha, slibíte? On to řekl, protože aby mohli směle kouřit, pít, tancovat a mezi sebou. Tak to říká Bible. Aby mohli dělat nic, protože ten Bůh to tele nemluví. To tele neslyší. A nic jim neřekne. Hej, co to děláš? Nic jim neřekne. Ale náš Bůh. Haleluja. Ale náš Bůh. Hej, synu, dcero, nedělej to. Nedělej to, protože je to jako rakovina. Nedělej to, synu, dcero, ty zase mluví Bůh. Zase mluví, to nemám dělat, to nemám dělat, to nemám dělat. Aspoň furt, já už tam nejdu. Musíme dorůst. Musíme vyrůst. Zase Bůh mluví. Tak to fakt si nedá pokud, ten pastor. To není pastorem. To není kazatelem. To je tvůj otec, který se stará o své děti. To je tvůj otec! Aleluja! A on má zájem. Jako nikdo neměl zájem o ten izraelský lid. Já ti chci říct pravdu, že nikdo ve světě nemá o tebe zájem. Nikdo neměl o tebe zájem, než přišel Kristus. A on viděl Rumburg. Já musím tam jít. Já chci, aby vešli do odpočinutí. Já chci, aby byli svobodní. Aby byli moje děti. Já ti je seberu. A on vás sebral od nepřítele a přijal vás k sobě. Ale bylo to, víte co? Vaše rozhodnutí. Bylo to vaše rozhodnutí. Tak jak se rozhodneš s Jichem cokoliv, ty se rozhodneš, tak se stane. Jestli bylo ti dano, kdo chce přijmout Ježíše Krista, najednou Bůh se ozývá. Kdo chce přijmout mě na svou pána, krále, spasitele. Ty jsi přemýšlel, zvedl si ruku, dívej, jak to je lehké. Já, Bože. On přišel do tvého srdce a začal pracovat. A když máš nějaký hřích, cokoliv, co děláš, zase se musíš rozhodnout. Pane, já jsem tady. Tak to bude lehké. Říkneš, pane, já jsem tady. Já chci to odezdat. Zase on řekl, dobře, zase přijde a zase tě pomůže a bude s tebou bojovat. Amen. Moje manželka kouřila, já jsem nekuřák, ale trávou jsem mluvil. Moje manželka kouřila a víte co, jak řekla, že vlastně je to tak, že já jsem přijmul a potom jsem to litoval, co jsem dělal, protože Bůh mi otevřel vlastně, on mi rozsvítil, že? Když jsem byl vlastně ve tmě, jsem neviděl, že s ní, že jí týdám a dělám věci zle.
A mi Boh otevřel, abych to viděl a omlouval jsem se celý rok. Hlavně večer, když jsem spal, jsem se probudil, jsem mi zbudil a říkám, pro mě odpust. Celý rok. Opravdu, opravdu, nemůžu. A já děkuji manželce, že jsem zůstala při takové věci, co jsem dělal. Kdyby se vám to měl říkat, tak opravdu možná hodíte po mě židli. Horší než pes. Tak, no, tak jsem otevřel dveře tomu nepříteli a on mi v tom pomohl. Já jsem ničil své děti a manželku a lidi kolem sebe. No a potom nepřišlo to světlo, potom manželka kouřila a já jsem, když jsem následoval církev, tak pastor řekl, a učte se ode mě. On řekl, modlete se. Říkám, Bůh slyší, fakt. A co mě pozbudilo, to bylo vždycky svědectví. Tyjo, jemu pomohl, řekl, wow. Tak jsem se modlil své manželka, už stala kouřit. Víte, co jsem dělal? Viděli jste ten film Zepří se ohrom? A já ho tam šel, ráno jsem modlil Bohu. A já jsem chodil. Každé ráno, někdy 5, někdy 6 hodin ráno, ven. A venku jsem se modlil svou manželku. A řekl jsem, Bože, prosím, ať přestane kouřit. Protože já... Amen, sláva Bohu. Protože já jsem byl nekouřil, takže já jsem cigarety nesnášel. A já jsem, víte co, já jsem bojoval, Bůh bojoval jsem, já jsem věděl, že on je se mnou. Já jsem tam, když pršelo, sněžilo, pořád jsem tam, kávou se byl a chodil jsem dookola, jak máte hřiště. Tak, Bože, prosím. A víte co, lidi se dívali v baraku. Buď si řekli, buď jsem světovaný, nebo jsem. Ale mi to bylo jedno, protože ta jeho láska, protože miluje cokoliv, děláš, jakoby se znovu narodíš a uděláš cokoliv pro Boha. A já jsem se modlil, víte co, a vždycky jsem vyčel ze zboru. A víte, co jsem potom dělal? Protože manželka byla v kleci, jaká jako já, ale to odpuštění bylo těžké. Opravdu odpustit, jakoby ona může, ona mohla říct, že to jenom hraju. Že jsem hodný. Ale časem viděla to světlo na mě. Už děkuju Bohu za to. A když jsem se vlastně modlil, tak ono... Je to těžké, no. Ale odpustila mi, to je důležité. Půjdeme dál. Tak. Mám tady pro vás takové... Chci se zeptat. V městě Rumburg. Někdo se vám směje, že jste křesťany? Smějou, že? Taky nadávají. Taky mají velké ty jazyky. Dobře, pojďme se podívat na něco. Pojďme se podívat do Skutky 9. Mám pro vás něco. Skutky 9. Pojďme se podívat na jeden příběh. Pak se vrátíme. Tak. Saul nepřestával, 9.1, Saul nepřestával vyhrožovat učitníkům páně a chtěl je vyhladit. Šel proto k veleknězi a vyžadal si od něho doporučit listy pro synagogy v Damašku, aby tam mohl vyhledat muže i ženy, kteří se hlásí k tomu směru a přivezli poutě do Jeruzaléma. Na cestě, když už byl blízko Damašku, zazařilo kolem něho stále světlo z nebe. Padl na zem a uslyšel hlas. Saule, Saule, proč mě pronásleduješ? Saul řekl, kdo jsi, pane? On odpověděl, já jsem Ježíš, kterého ty pronásleduješ. Můžeme tu vidět jednu věc, že Bůh má moc zastavit tyto lidi. Když si tady vidíme příběh a on říká, Bůh říká, odčte se ode mě, Bože, co mám furt číst? Pojď mi do písma a tady ti Bůh ukáže a ty se můžeš postavit a stát na to slově a říct, ano, pane. Ty máš moc, jestli jsi zastavil Saula, on pronásledoval křesťaní, mě byl a zavíral. Proč? Protože byl ve tmě. Byl v kleci. Měl hřích. A on nevěděl ani, co dělá. A zavíral křesťaní a prostě je mučil a cokoliv. Musíte si to přečíst, přesně to tam bylo. Zavíral je dovězený a myslel si, že to dělá pro Boha. Ale chci ti říct jednu věc, pokud jsou tady lidé a mají velké jazyky, a mají, že prostě vyprohlasil na to, řekni, vyjmenuji Ježíš Krista a se uklidní. Věř mi, že když přijde také prohlasování, vy můžete se modlit a říct,
tomu člověku, pane, prosím, zastav ho. On zastaví a co se stane, ještě ho obratí a bude, tady stát. Amen, haleluja. Protože on ho obratí, co by? Tam přišlo světlo, tam přišla pravda. On se najednou uvědomil, co udělal. Ale kdy přišel Ježíš a přišlo to světlo a zastavil ho, zastavil mu pronásledování. On říká, ty nebudeš, on chrání své děti, on miluje své děti. Nemůžeš se bát, když je Bůh s tebou. Ale otázka je, jsi s Bohem tehdy. Každý říká, já mám Boha v srdcích, Bůh je se mnou. No jo, ale jestli ty jsi s ním, musíme jít do Božího slova. Musíme se s ním bavit, doptávat a učit se od něj. Amen. A uvidíš požehnaný život. Uvidíš ten růst, uvidíš tu změnu. Pojďme rychle kolizním třeba. Uvidíš tu změnu. Uvidíš ten růst. Uvidíš, že ti bude žena, uvidíš, že vyleze z klece ven. A já věřím, že dneska chceš vylez z klece ven. Já věřím, že dneska chceš odpočívat, že nechceš být v srdci kamený. Amen. Že budeme dneska odpouštět, že se zbavíme z hříchu. A budeš odpočívat. Protože Bůh slibuje odpočinutí. Korinským 13. První Korinským 13. Věřím, že to tam máme. Pojďme se podívat, bo pojďme se učit našeho Pána. Haleluja, co se podívat jenom tady? 11, jo? 13, 11, máme? Dokud jsem byl dítě, mluvil jsem jako dítě, smýšlel jsem jako dítě, usuzoval jsem jako dítě. Když jsem se stal mužem, překonal jsem to, co je dětinské. Co to znamená? Když jsme přijali Krista, stali jsme se miminkama. Ale je čas růstu. Je čas, aby jsme vyrostli. Nebuďme 2, 3, 4 roky děti, pastor mi nepodal ruku. Tomu dá, tomu pomůže a mě ne. Musíme růst, my v takové věci musíme vyrůst. A on říká, když jsem byl dítě, mluvil jsem jako dítě. Ale už ne, pojďme vírus a už nebudeme se chovat jako děti, ale jako dospělí křesťané. Amen. A pojďme dělat tyto věci, co dělá Ježíš. Užme se, co? Kdyby byl Ježíš v nemocnici, modlil by se za lidi. Kdyby byl Ježíš venku, kázal by. Kdyby Ježíš viděl, že nemá ten boty, dal by mu boty. Tak pojďme se mu podobat. Pojďme být jako on. Máme být světlem, soli a příkladem. Ty nečekej, no já musím počkat, až budu pastor. Na to nečekejme. Buďme už teď s Bohem. Už teď můžeš mít to, po čem toužíš. Protože on řekl všem. Jděte do toho světa a kážte evangelium všem ostrožený. On neřekl pastor, diakoni, všem. Přijmuli jsme lásku, dostali jsme taky dejme. Ale chceme odpočívat? Moje téma je z otroctví do odpočnutí. Oni vyšli. Pojďme se podívat opravdu, co Bůh udělal. Oni vytáhli z Egypta. Ty podívej se na mě. Teď se podívej na souseda. Podívej se na souseda. Co tu děláš? Co tu děláš? Tak odpočně přišla. Přišla, tak já jsem ti tady nepřitáhl. Já ti neznám. Ale chodí si. Ale sleduj. My se neznáme. Ale Bůh nás zná. A máme stejnou lásku. A stejnou lásku jsme milovat. I když jsme cizí, ale jsme rodina. Haleluja! Jsme cizí, ale jsme rodina. Takže já skončím tak, pokud si budeme objímat. No já chci, aby pastor mě objímal, ale proč nemůžete objímat pastora? Ani ne pastora, ale svou bratra. Amen. Takže pojďme milovat svého bližního. Ještě mám čas, nebo? Můžeš. Můžeme se ještě podívat někde? Jo, takže podíváme se.
starome Korinským 13, ale 4. verš. Ja říkám, Bože, jak má vypadat láska? To neznamená, že přijdu a řeknu, mám tě rád, obejmu tě. A Bůh mu říká, uč se ode mě, Božka, ale kde je uč a hledej? On říká, tlušte a bude otevřeno, že? Hledejte a naleznete, že? On nelže, Bože, ne? Já jsem hledal, víte, co jsem našel? Dajte pozor. Láska je trpělivá, laskavá. Nezavidí, jo, jsem zaviděl, zaviděl jsem. Láska se nevychloubá, mohl jsem se chloubat. A není domyšlivá. To domyšlivost musíme dávat pozor na to. Chcete to vysvětlit? Vysvětlím to. Když jsem šel na zabavu, a s tebou jsem se tady bavil, a tam vzadu se někdo baví a ukáže rukou, ale směruje na mě, ale baví se o něčem jiném. A já se dívám, a ten nepřítelný dal to. To myslí, ví, jak se baví o tebe. Ví, jak se o tebe baví, ale přitom se baví o ničem jiném. A já se baví, jak to vidím, že jo, fakt, ví tam ten. Děje se, nesměje, děje se. Děje se. A myšlenka, už bojuju. A nepřitom mi dává ještě víc a víc. Počkej, šel, počkej. Budu pracovat, bude ve mně, vím, co se. A to je ta domyšlivost. Ale láska to nedělá. Pojďme milovat takový, jaký je. Ale on spoustu věcí udělal. Pojďme milovat. Co si člověk rozsije, to si taky skvědí. My jenom nesudit a milovat. Amen. A já věřím, že tato církvě půjde dál. Amen. Jak je ta chvala? Amen, čas a anglel. Tak to je. My půjdeme dál. Aleluja. My jdeme dál. Všechna lidi z Korumbur. Prosíme probuzení. Prosujeme růst, vítězství a svobodu jméně Ježíše Krista. Haleluja. Sláva. Bůh je dobrý. Ale potřebuje tebe. Potřebuje tebe, aby přišli další. Proč nešel sám Bůh, když jsem udělal poslal Božíše? Potřebuje tebe, aby jsme šli a vytahovali co prostě lidi. Protože je čas, oni umírají. Nebuďme sobeství, buďme ti, co uleču, kam je, Miro, já jdu kázat mé příta chlubu. A řeknu každému řekni, hej, Ježíš tě miluje, a nevím ti, ať mi co bojí, ale ty modlitvěš, Ježíš tě miluje. Amen. To, že jsi tady, kdo za to může? Ale někdo vám musel kázat. Někdo vám to musel říct. Amen. Aleluja. Vidím tady úžasné nádoby. Vidím tady úžasné srdce. Amen. Otevřete srdce tak pořád. Amen. Už nebudu kázat vám to dozad už. Věřím, že stačí. Ale chci se vrátit k tomu bodu. Já to zopakuju. Budu muset. Mzdou hříchu je smrt, jako rakovina. Poznáte člověka, kdo je takový smurný nebo opitý? Poznáte? Je to taky divný, co mu je, nehozný. To, že nepřítel je tady, za to může hřích. Bůh by mu neublížil. Bůh ho jenom víne, ale ten hřích ho znetvořil, že je takový škaredý. Ten hřích tě zničí. Zbav se ho. Já bych se mohl tady spoustu přečíst. Jaký bychom měli být? Čti Boží slovo, amen. Přečti si to, najdi si to, hledej. Říkaj, Bože, se chci učit. Učit se. Pojďte ke mně, všichni, kdo se nemáte. A s těm obtížím břemeny. A já. Bůh vám říká, a já vám dám odpočinout. Dám ti odpočinout. Budeš odpočívat. Ty se rozhodneš, řekneš, Bože, dám vám to pryč, už to nechcu. Tam to zůstane. Ty se zvedáš jako vítěz. Budeš odpočívat. Budeme svobodní, amen. Tak jak se rozhodneš,
tvůj Bůh není hluchý, on slyší. Není slepý, on vidí, on mluví. Je živý ve tvém životě, je připraven a čeká na to, jak se rozhodneš. Já vím, že ještě nemáš toho, co bys chtěl nebo chtěl, ale já ti řeknu jednu věc, já tě povzbudím ještě. Poslouchej, jaký je Bůh, to není můj chvál. Bože, já ti chci ukázat. Bože, já chci sloužit lidem. Začal jsem otvírat srdce pro lidi. Všude, koho jsem viděl, jsem začal mluvit. A on říká, udělejte pro mě, já udělám pro vás. Já to zrychlím. 4 auta jsem dostal za darmo. Ale ne proto, aby jsem si užíval, ale aby proto jsem to jížděl a kázal jsem mu slovo. On se postará, jestli nemáš, on ti to dá. Jak to máš sílu, to máš klíče a jeď kázat, jo? Halleluja, jeď kázat. Aleluja, to je ten Bůh dobrý. Aleluja. A měl dobrou katinka. 4, já trošku skočil, se rozbíjet na další. Ale chce, aby jsem, a já jezdím poslušně a kážu pravdu. Amen. O, jste úžasný posluchači, ale věřím, že i činitelé. Amen. No, dobře. Budeme se modlit, amen. Amen. Víš, já vás povedu v modlitbě, ale věřím, že pokání bys měl učinit i ty sám. A dnes, když vás povedu v modlitbě, pak se rozhodně ještě budu ty sám. Může být chvála, já vás říkám, povedu v modlitbě, budeme se modlit společně. Bude to úžasné. Ale rozhodnout se musíš ty sám. A víte co? Věřte Bohu, funguje to. Zkus dneska se, když si kouříš, rozhodni se dneska. Řekni, Bože, já chci odpočinout. Duchu svatý, pojď nám na pomoc. Řekni se mnou, drahý Ježíši, děkuji ti,